bezpečnostní opatření, které probíhají v souvislosti s hip-hop kempem od včerejšího dne, tak budou probíhat po celou dobu konání festivalu. Z našeho pohledu je festival specifický především tím, že sem míří velké množství zahraničních návštěvníků, a to především z Polské republiky. Z tohoto důvodu jsme přizvali ke spolupráci polské policisty, kteří nám budou pomáhat při tom běžném výkonu a zprostředkovávat nám komunikaci právě s polskými návštěvníky. Včera se podařilo policistům ve spolupráci s celním úřadem pro Královéhradecký kraj zadržet dva cizince, u kterých se nalezlo v jejich příručních zavazadlech přes 610 gramů hašiše. Tyto drogy byly ukryté v malých plastových sáčcích a tyto sáčky měly cizinci schované například v obalech od potravin. Odhadovaná hodnota drog na černém trhu se pohybuje někde mezi 200 až 250 tisíci korunami. V případě prokázání viny cizincům hrozí až 10 let odnětí svobody. V průběhu dnešního dne policisté zjistili několik řidičů, kteří řídili pod vlivem návykových látek. Zajímavostí může být i řidič autobusu, u kterého bylo orientační zkouškou na přítomnost návykových látek v těle zjištěno, že je pod vlivem právě návykové látky.